Chillen zat. Chup chup. Nee. Stop even. Chillen zat. Pravo bok. Vlevo bok. Zastavit stát. Vlevo bok. Vlevo. Vlevo. Pravo bok. Čelem vzad. Dobře. Pochylím vchod. Pravo. Pravo bok. Pravo. Zastavit stát. Budeme chválou, chválou, ale já si to vyžaduju, tu přesnost. Tak. Projdi. Položit, polohy. Lehni. Postavit. Vstán. Posadit. Sedni. Dobře. Pochodem vchod. Noze. Ke dveřám, jo, Martě? Otoč se tam čelem vzad. Noze. Zastavit stát. Sedni. Odložení za chůze v leži a budeš pokračovat tam vedle stolu, jo? Jo. Pochodem vchod. Noze. Teď. Tak, to je ono. Čelem vzad. Dobře. Kepsu. Dobré, odměním v leže. Odměním v leže. Posadit. Víte, proč dělím pochodem vchod? Čelem vzad. Ke stěně. Čelem vzad. Šupky, dobré, zastavit stát. Položit. Odložit bleže, vystupte si. Dobré, a na židlu, Marta. Martě, na židlu. Výborně. Nevidím.